Ukončete prosím výstup a nástup, dveře se zavírají. Příští stanice, náměstí Míry. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiřího z Poděbrad je uzavřena. Dear passengers, the Jiřího z Poděbrad station is currently closed. Ukončete prosím výstup a nástup. Dveře se zavírají. Příští stanice Muzeum Českých Alicic. Přestupní stanice. Upozorňujeme cestující, že stanice Jiřího z Poděbrad je uzavřena. Dear passengers, the Jiřího z Poděbrad station is currently closed.